V letních vedrech bychom se měli držet některých základních principů, které umožní udržet stabilní tělesnou teplotu a bránit tomu, abychom přehřívali svůj organismus. Uveďme si několik základních principů a uveďme na míru taky některé mýty, které se kolem toho, jak bojovat s horkem v létě, uvádějí. První princip je správný pitný režim. V létě a zejména v letních vedrech bychom měli pít zejména neperlivou čistou vodu. Jeden z takových mýtů uvádí, že bychom měli pít studenou vodu, vychlazenou s ledem a podobně. Jenže opak je pravdou, protože když se napijete hodně studené vody, tak si schladíte výrazně organismus, snížíte si vnitřní tělesnou teplotu a začnete se daleko více potit a dehydratovat. Proto jsem se také kdysi divil tomu, proč pijí v jižních národech, konkrétně to bylo v Tunisku, kde jsme byli v čajovně, proč tam pijí teplý čaj, když je tam horko. Byli konkrétně mátový čaj, mimochodem vynikající tuareg se jmenuje, zelený čaj oslazený lehce, protože tam nedochází k tak velkým výkovům mezi tou vnitřní nasítělesnou teplotou a tou zevní. Zcela nevhodné samozřejmě jsou energetické nápoje, slazené nápoje, také různé ovocné džusy, které mají hodně cukru. A co se týká kofeinových nápojů, tam je další mýtus. Uvádí se, že dehydratuje káva, černý a zelený čaj organismus. Ale ono to není úplně pravda. Jedna studie nová uvádí, že 1, 2, 3 kávy nedehydratují organismus. To znamená, že si černý čaj zejména dopoledne, zelený čaj odpoledne a kávu během dne můžeme dát, i když jsou letní vedra. Ve studii se zkoumaly dvě skupiny účastníků. Jedni pili pouze čistou vodu a druhá skupina pila 4 kávy denně. Zjistilo se, že mezi těmi skupinami není rozdíl v dehydrataci. To znamená to, že 1, 2, 3 kávy vám dehydratuje organismus, zejména pokud nejsou vyloženě extra silné, je mýtus a rozhodně nemusíme vyřazovat na rozdíl od energetických slazených nápojů, jako je kola a ovocných džusů. Kolik máme pít? Takové ty přehnané údaje o 3, 4, 5, 6 litrech naštěstí už nejsou tak často zdůrazňovány, ale stačí nám kolem 2 litrů, pokud nevytváříme nějakou velkou fyzickou aktivitu na zahradě nebo při cvičení, tam samozřejmě pijeme více. Rozhodující je barva moči a v některých státech se uvádí i třeba na toaletách stupnice, jak má vypadat moč a podle čeho usuzovat na to, jak jsme hydratováni. Většinou, čím je více světlá moč, tím více pijeme, takže slámově žlutá, světle žlutá moč je v pořádku, pijeme přiměřeně. To znamená, i pokud chodíme častěji na toaletu močit, tak je to v pořádku, zejména v letních vedrech. Naopak, čím je tmavší moč, tak tím méně pijeme a tam nám hrozí určitá dehydratace. Co se týče alkoholu, určité množství alkoholu tak je vhodné, například nějaké lehké víno, může být případně pivo v malé míře také, pokud není spojené se cvičením, ale rozhodně základem je čistá neperlivá voda. Můžeme také pít určité množství minerální vody, ale zase přiměřeně, minerálky nejsou určeny k pravidelné konzumaci na místo čisté vody. Druhý princip je, abychom nezatěžovali náš organismus, jíst lehčí jídlo, to znamená strava by měla být spíše ochlazující, saláty, zejména hořká zelenina jako rukola, čekanka, polníček, více ochlazují, hořká chuť obecně, k tomu nějaké lehčí maso, jako je drůbeží maso, sladkovodní ryby, sardinky, ořechy, různé druhy ovoce, některé luštěniny jako čočka jsou vhodnými na pokrmy s tím, že těžší jídla nejíme později večer. Jak je to s cvičením? Další důležitý princip.
Ideálně bychom měli cvičit ráno anebo později na večer, když už není takové horko. Pro někoho, kdo je sova, představa, že by měl cvičit v 7 ráno, je nepředstavitelná, proto si můžete vyhradit pohyb na později večer, když už není takové horko. Já cvičím ráno a ideálně, což je další mýtus, uvádí se, že byste měli snízt něco na energii před cvičením. To nesmysl, většina z nás má dostatek energie zásobní až na výjimky a jíst před cvičením je zbytečné, zhoršuje to výkonnost a metabolismus. My si potřebujeme zlepšit svoji metabolickou flexibilitu, proto před cvičením ideálně nejíme. Já zásadně cvičím ráno na lačno. Před cvičením se má pít tak nejpozději 30 minut, abychom nezavodňovali zbytečně organismus, to taky zatěžuje. Při cvičení stejně tak zhoršuje to pocení, které pomáhá při cvičení, a během cvičení pít jenom malé množství tekutin. Pokud cvičíme do hodiny a ne úplně intenzivně, nějaké lehčí posilování, aerobní aktivitu, plavání, kolo a podobně, stačí nám čistá voda, případně si do ní můžeme rozpustit hořčík. Pokud cvičíme déle než hodinu a jde o intenzivní cvičení, potom je lépe vypít nějaký kvalitní jontový nápoj bez přidaného cukru anebo kokosovou vodu třeba, která je vynikajícím přírodním jontovým nápojem. Důležité je, abychom jedli až tedy po cvičení jídlo, které má dost bílkovin, nikoli před cvičením. Zejména tedy to ranní cvičení na lačno je ideální. Další důležitý princip je zdržovat se v místech, kde je více stínu a kde není takové horko. Podle některých studií vyšlo nejlépe to místo, kde rostou hodně stromy. Stromy totiž absorbují pomocí kořenů vodu a tu vylučují pomocí listů. A uvádí se, že v místech, kde je více stromů, tak je o 2 až 3 stupně Celsia nižší teplota, než je v místech, kde ty stromy nejsou. To zná nějaký takový park, zalesněný park, a místa, kde je hodně stromů, je ideální. Lidé se často uchylují do míst, kde je klimatizace. Problém je různých kin a obchodních center, kde je ten rozdíl teploty velmi výrazný vevnitř a oproti té zemní vnější teplotě. Lidé často neumí používat klimatizaci nejenom v domech, ale ani v autech. My bychom měli nastavit klimatizaci tak, aby měla nejvíce o 8 stupňů méně, než je to vnější prostředí, protože zbytečně se tím vyvarováme potom tomu velkým výkyvům teplot, které působí špatně na náš organismus. A v autě tedy bychom měli zapnout klimatizaci až za pár minut poté, co do něj sedneme, zvláště pokud je vyhřáté, a vystoupit z auta, které už má vypnutou klimatizaci, alespoň 10 minut předtím, než dorazíme do cíle, protože potom samozřejmě se sníží to riziko různých zánětů, hlasivek a dýchacího systému, což uvádí lékaři ORL, že bývá časté právě s používáním, nevhodným používáním klimatizace. Další důležitý princip je ochlazování těla pomocí olejů, které ochlazují, jako olivový a kokosový olej, zejména místa, která lépe schlazujeme a tím pomáháme odvádět teplo, jako jsou plosky nohou, dlaně, horní část obličeje, kde můžeme použít třeba i mandlový olej. A ochlazování pomocí plavání ve studenější vodě, rybník, jezero, bazén, rybníček, lépe, než se ochlazovat krátkodobě, osvěžovat studenou sprchou, což často lidi dělají, třeba zahradní sprchou nebo i doma, protože tím dochází ke zúžení cév v pokožce a zhoršení pocení a i odvádění tepla, protože v horku, pokud není teplota na úrovni našeho těla, na úrovni teploty našeho těla, tak vyzařujeme přebytečné horko radiací, vyzařováním toho tepla do prostoru a také pocením, protože tělo se zbavuje toho přebytečného horka, takže odvádí to teplo do pokožky, která se více prokrvuje, a pocením se zbavujeme potu, ale bohužel tedy i
sodíku, draclíku, proto bychom měli doplňovat třeba i v malém množství pomocí minerálních vod a jontových nápojů, zejména pokud cvičíme, ale v malém množství i během dne, pokud se hodně potíme, pomocí těchto nápojů doplňovat elektrolyty jako sodík a draslík. Pokud se osvěžíme krátkodobě studenou sprchou, tak si právě tomuto mechanismu zabráníme. To znamená, je to nevhodné. A celkově horka jsou do budoucna stále pravděpodobnější. To znamená, nějaké tyto základní principy bychom měli dodržovat pravidelně, jakmile nastávají letní tepla, a udržovat zejména takovou tu homeostázu, správnou rovnováhu, udržování té vnitřní, stabilní vnitřní tělesné teploty, protože při velkých teplech se i zastavuje činnost mnoha proteinů, které jsou důležité pro naše metabolické pochody.